Vítejte. Dnes se ponoříme do jedné z nejzajímavějších a, řekněme si to na rovinu, nejkomplexnějších postav západní ezoterické tradice. Prozkoumáme, odkud se bere, jaký má charakter a proč o něm vlastně mluvíme i dnes. Tak pojďme na to. Začněme takovou myšlenkou. Co kdyby všechny ty intenzivní síly, které hýbou světem, syrová ambice, odvaha, ale i konflikt, měly jedno jediné nebeské jméno? Právě tahle představa, že existuje entita, která tohle všechno stělesňuje, nás přivádí přímo k našemu dnešnímu tématu. A tady je ta odpověď. V ceremoniální magii je tím jménem Barcabel. A pozor, není to jen nějaký pasivní symbol. Je chápán jako aktivní síla, dynamická inteligence Marsu. A stělesňuje nejen válku a destrukci, ale taky odvahu a hlavně tu schopnost prorazit skrz situace, kde se nic nehýbe. Abychom Barcabela opravdu pochopili, musíme se podívat, kam v tom velkém kosmologickém schématu vlastně patří. Není to žádná osamocená síla, ale součást jedné velmi propracované a strukturované hierarchie. Marsovská síla má v téhle tradici takové dvě tváře. Na jedné straně stojí Graphiel, to je duch Marsu, je vnímán spíš jako pasivní aspekt, taková, řekněme, surová energie. No a na té druhé straně je právě Barcabel, jeho aktivní, dynamický protějšek. Je to inteligence, která tu energii řídí, jedná a prosazuje vůli. Je to vlastně rozdíl mezi potenciálem a skutečným činem. Ještě hlubší kontext nám dává kabalistický strom života. Tady je Barcabel spojený se sefírou Geburach, což znamená síla nebo přísnost. A tady je vidět, jak geniálně je to všechno propojené. Božské jméno je Elohim Gibor, bůh bitev. K tomu patří archanděl Kamael, živel oheň, kov železo a samozřejmě rudá barva. Všechny tyhle kousky skládačky dohromady tvoří naprosto soudržný systém pro práci s touhle energií. Dobře, posuňme se teď od teorie k praxi. Jaká je vlastně osobnost Barcabela? Jak se tahle síla projevuje, když je rituálně kontaktována? Historické grimoáry se v popisech docela shodují. Barcabel se objevuje v typicky martických symbolech, tedy v rudém brnění, často se zbraněmi v ruce. A tahle vizuální podoba samozřejmě není náhoda, že? Přímo odráží jeho funkci a povahu spojenou s bojem, odvahou a ničením překážek. A jeho chování je stejně přímé jako jeho vzhled. Na rozdíl od jiných, jemnějších planetárních vlivů, Barcabel přináší rychlé, dramatické výsledky. Také se říká, že má silné ochranitelské sklony. A co je naprosto klíčové, respektuje autoritu a strukturu. To hodně připomíná vojenskou disciplínu. Samozřejmě na celou věc se můžeme podívat i z psychologického hlediska. Z takové jungiánské perspektivy Barcabel není nějaká vnější bytost, ale spíš stělesněním archetypu válečníka v naší vlastní psychice. Ten rituál pak vlastně slouží jako strukturovaná metoda, jak se na tyhle naše vnitřní zdroje odvahy a odhodlání napojit. Jak se tedy taková síla reálně využívá? Pojďme se podívat, jak se ty původní tradiční operace přizpůsobily modernímu světu. Dřív se Barcabel vzýval pro vítězství v doslovné bitvě nebo pro úspěch u soudu. Dnes se tyhle principy přenáší do moderního světa. Místo bitvy na poli je tu konkurenční boj v biznisu. Místo ochrany vojáků je to ochrana před nebezpečím velkoměsta. A místo fyzické odvahy je to spíš o rozvoji osobní asertivity. To jádro zůstává, jen se mění hřiště. Samotný proces invokace, i když se může zdát obestřený tajemstvím, má ve skutečnosti velmi jasnou a logickou strukturu. Tady je 5 základních kroků, které ukazují, že to není žádné kouzlení, ale metodický proces. Od přípravy a naladění se na správnou energii, přes jasné stanovení cíle, až po úctivé ukončení. Je asi jasné, že práce s takhle silnou a bojovnou energií sebou nese určitá rizika. Pojďme se teď zaměřit na to, jaká opatření jsou nutná a na co je potřeba myslet. Takže je tu jedno velké ale. Marsovská energie může nebezpečně zesílit už existující agresivní sklony. Ochrana se může snadno zvrhnout v paranoji a asertivita, pokud není v rovnováze, může naprosto zničit osobní vztahy. Tohle všechno vyžaduje obrovskou míru sebereflexe.
Právě proto existují tradiční bezpečnostní protokoly. Jsou to věci jako očistné rituály, jasné vymezení hranic té práce nebo třeba vyvažování energie Marsu klidnějšími venušanskými silami. A samozřejmě základem je vždy vytvoření chráněného prostoru. To všechno pomáhá udržet kontrolu a rovnováhu. Tohle všechno nás přivádí k té úplně základní otázce. Co nebo kdo Bartsabel vlastně je? A na to existují v zásadě 3 hlavní pohledy, 3 teoretické rámce, které se na to snaží odpovědět. Ten první pohled je tradiční. Ten říká, že Bartsabel je prostě skutečná autonomní duchovní bytost. Že má vlastní vědomí, vlastní vůli a člověk s ní může navázat jakýsi vztah. Ten druhý je, jak už jsme zmínili, jungiánský. Tady je Bartsabel čistě vnitřní síla, projev univerzálního archetypu válečníka, který dřímá v kolektivním nevědomí a který rituál pouze probouzí a vynáší na povrch. A konečně ten třetí, pragmatický pohled, který zastává třeba chaos magie. Ten se vůbec nezabývá tím, co Bartsabel je, ale tím, co dělá. Vnímá ho jako nesmírně účinný, symbolický nástroj, který pomáhá soustředit vůli a dosahovat výsledků. Na tom, jestli je skutečný, tady vlastně vůbec nezáleží. Takže končíme otázkou, která celou tu debatu krásně shrnuje. Je Bartsabel externí bytost, vnitřní archetyp, anebo jen mocný nástroj? Pravda možná leží někde mezi tím, nebo to záleží čistě na úhlu pohledu. Jedna věc je ale jistá. Ať už je jeho podstata jakákoliv, Bartsabel zůstává fascinujícím a silným symbolem transformace, odvahy a schopnosti postavit se čelem výzvám.